Radnice Prahy 7 připravila dětem, které zůstanou o letních prázdninách v metropoli, letní školku v areálu základní školy Umělecká v Umělecké ulici. O zúčastněné děti zde bude dobře postaráno. Chystají se zajímavé aktivity a programy. Podrobnosti přibližuje iniciátorka radní městské části Praha 7 Silvie Kratochvílová. Tak, městská část se rozhodla otevřít letní školku Prahy 7 pro děti od 3 do 8 let. V současné chvíli je přihlášeno více než 150 dětí. Zajišťujeme zajímavý program pro děti od 3 do 7 let. Poslední týden v červenci a končíme předposlední týden v srpnu. Akce se bude konat v základní škole Umělecké. Zajištěni jsou odborní lektoři, dokonce máme jednoho rodilého mluvčího na výuku angličtiny. Program výtvarné, sportovní aktivity, návštěva kulturních institucí, je možné, že zajistíme i zoo. Cena činí 1200 korun za týden, zohledněny jsou pouze režijní náklady. Zajímavé asi je i říct to, že vlastně bude zajištěno i stravování dětí v kvalitě běžné v základní škole, v mateřské škole, to znamená svačinky a oběd.